doplnila její pohled a zkušenost z druhé strany. Před 12 lety jsem založila organizaci Cerebrum, která pomáhá lidem po úraze hlavy a mrtvicích. Zakládala jsem ji proto, že zde neexistovala prakticky žádná podpora lidem po propuštění z nemocnice. Nikdo vám tehdy neporadil, co máte dělat s partnerem, když po autonehodě ztratil paměť, ochrnul na půlku těla a třeba i přestal mluvit. Lidé zoufale volali, ptali se na otázky, na které jim nikdo nedal odpověď. Co máme dělat? Probudí se z bezvědomí? Vrátí se do práce? Jak mám připravit děti a jak finančně vyjít z jednoho platu? Tyto problémy řeší ročně 10 000 lidí. Založili se poradnu, zapojili lékaře a odborníky, kteří zdarma rodinám radili. Poskytovali jsme rehabilitační programy, které nebyly dostupné v nemocnici. Vydávali knihy a vzdělávali pracovníky. Na všechny tyto celonárodní aktivity Cerebrum přispíval úřad vlády částkou 500 000 korun. Až do letošního roku, kdy bez varování a odůvodnění nedal ani korunu. Prakticky to znamená likvidaci něčeho, co se roky budovalo a co nedělá nikdo jiný. Nejsem a priori proti škrtu, ale je potřeba je dělat smysluplně a proto se ptám. Má vláda nějaký plán a kdo tuto podporu bude poskytovat? Pokud ne, ptejme se, jak tyto lidé a jejich rodiny bez pomoci skončí. A především, když přece lidi draze zachráníme v nemocnici, neměli bychom jim poskytovat i podporu žít důstojný život v komunitě? Jakou jsem dnes tady popsala, se může dostat kdykoliv, kdokoliv z nás. A proto má smysl za ní bojovat.